Tohle maximum, co zahraju. Praskový parkety, nebo si ti pod oknem jezdí šalina, tak prostě ty parkety vychází všem. To je listná fiktora. Nebudeš moc křičet? Nebudeš víc křičet? The pace of life's not the pace of... Třetí ráno ve studiu, Kuba mi položil základní otázku, jestli jsem schopný ještě nahrávat. Vzhledem k tomu, že mám v sobě asi 15 pivo, 17 kořelek, tak jako v pohodě dáme ještě aspoň 5 pecek, jo? Dobrý. Hele, jak to bude řešit s tou blánou, až ti odejde? Kam šla? Tady. Čekaj, nejsi, bratr. No, nevadí, když to bude zvukově jiný. Ne, já to... Jsem souhlasím. Tak co? Jdem dál?